V rámci projektu revitalizace městské zeleně uspořádalo vedení města Hlinska podrobné představení projektové dokumentace obnovy městské zeleně v lokalitách Sídliště, Hřbitova, Urnového háje, Wilsonovy ulice a prostoru světelné křižovatky před budovou městského úřadu. Veřejné projednání projektu obnovy výsadeb městské zeleně se uskutečnilo ve čtvrtek 17. dubna od 16 hodin v kinosále multifunkčního centra. V sále byly přítomny zhruba 20 občanů. Za město Hlinsko veřejné projednání zahájila starostka Magda Křivanová. Dále hovořila Ivona Jandová, která má městskou zeleň na starosti. S projektem revitalizace zeleně přítomné seznámila jeho autorka Andrea Řezníčková ze zpracovatelské firmy Safe Trees Rosice. Hovořilo se nejen o kácení, které proběhlo v uplynulých týdnech, ale také o plánované výsadbě nových stromů.